do toho přišla ona a říká, já jsem fakt neměl co říct, jo. A poslouchejte, jo. To je to nejvtipnější, jo. Zavej. Teď koukám na takovou blbost. Fajn, počkejte chviličku, jo. Máš nějaký problém? To mluvíš se mnou? Jasně, že s tebou, ty vole, s kým jen má si do prdele mluvím? Co? Máš nějaký do prdele skurný problém, ty zmrde? Žádný problém. Myslím, že se legrační, kámo. Miluju tvoje videa. Jo, vážně? Já nevím, že jsi do prdele vůbec neviděl se smál do toho mýho skurvenýho videa. Ne, fakt jsem se smál. Smíchy jsem se mohl potrhat. Já teď udělám mýho oblíbeného Číňana. A ty se mi budeš do prdele dobře smát. Dobře, budu, přísahám. Ahoj, já jsem Zavy. Jsem Číňan, mám strašně skurvený nudle. To bylo fakt skvělý napodobení Číňana. Jo. Honzo, proč se kurva nestaneš mým fanouškem, co? Nebo co bys nastřelil přímo do palice, ty zmrde? Co? Co? Cokoliv řekneš, kámo. Cokoliv. No, to bych řekl. Kotkot zasraný. Wow. Ty vole, ten stream je jako živej.